Zdravím, já vás vítám dneska u nového videa, v tomhle videu si hodně v rychlosti zhrneme energické krytí, protože spousta vás má bordel v tom, kdy spaluje tuk a kdy ne, tak tohle vám trošku pomůže nastínit tu situaci, možná se k tomu ještě jednou vrátím a probereme si to víc do hloubky, včetně krepsovací cyklus, hydratovací cyklus a tady těch všech věcí. Pak vám to bude větší smysl, je to zakomplikovaný, takže začneme u nějakých light věcí. Takže první několik vteřin jedete na ATP-CP systém, máte toho omezenou zásobu, což v praxi znamená silový výkon do opravdu malého počtu opakování, víc než pět určitě. Ty systémy energetického krytí nejsou jeden takhle vymezený, druhý následující a tak, ale překrývají se. Jo. Takže to máte ATP-CP systém, což jsou takový spíš maximální výkony, pak to máte submaximální výkony, kde jdete víceméně anaerobně na cukr, prostě anaerobní glykolýza, kde jedete logicky na cukr bez přístupu kyslíku, vzniká tam pak laktát, na který pak zpětně můžete ještě dojet a prostě různý pufry. Jo? Takže tu máme tohle, potom je tam po jakoby, nebo respektive před tím anaerobním prahem, tady máte anaerobní glykolýzu, prostě bez přístupu kyslíku a tady nějaký ten prach a předtím jsou takový ty, jak bych to řekl, střední intenzita výkonu, jo, kde jdete vlastně na cukr za glukózu, ale za přístupu právě kyslíku. Jo. No a pak teprve dochází na řadu to lámání chleba, kdy jedete konečně na ty vaše vysněné tuky, masné kyseliny a kde dochází k tomu spalování toho tuku, kde ta intenzita fakt jakoby nízká, co jsou vytrvalostní aktivity delšího řádu opravdu nízké intenzity. Jo? Což platí třeba i proto, když máte znarest, jo, a tyhle věci. Jo, takže s tímhle logicky si spojíte, jak kdy co suplementovat, pokud budete silový trénink, má tam smysl dávat kreatin tam zase až tak nemá smysl dávat, pokud máte vytrvalostní aktivity. Zase naopak, pokud máte vytrvalostní aktivity, bude mít smysl suplementovat sacharidy jednoduchýho rázu, případně to kombinovat s MCT olejem, což máte se středně klas s krátkým řetězcem, který nepotřebujou ke svému transportu prostě L-karnitiny, ty tuky jsou to takový, dá se říct, rychlý tukně, tak jsou rychlý cukry, tak lze to tam taky nahradit. Jo, takže s tím pak souvisí suplementace, časování sacharidů, pitný režim, u vytrvalostní aktivity, ten pitný režim budete řešit daleko více než právě u toho silového tréninku, kde nějaká mírná dehydratace vůbec neovlivní ten výkon na rozdíl právě od toho vytrvalostního. Jo, takže takový ty keci, co se vykládali, když jsem začínal já cvičit, že spalujete tuk jenom první 20 minut a pak jedete na svaly, takový keci, tak vůbec není pravda, jsou to mýty, jsou to hovadiny, nevěřte tomu. Jo, takže logicky z tady tohoto jednoduchého vzorce nebo čehokoliv, co jste právě slyšeli, můžete posoudit, zda to máte dobře složený, zda dobře suplementujete, zda to máte dobře pohlídaný a to je asi úplně that's all a já valím pro masy, no. Pokud tomuto máte nějaké otázky víc do hloubky, tak si možná probereme dokonce jednotlivé části toho energetického krytí. Jo, ukážeme si, já bych se pokusil dostat do fitka někdy v době, kdy tam nikdo nebude, třeba před otvíračkou nebo takhle, kdy tam bude klid, tam tabule, a až bych vám tam nakresl přímo i ty vzorce a ukázal vám tam citrátový cyklus, krepsův cyklus a tady tyhle věci. Jo, abych vám to trošku víc vysvětlil a osvětlil. A to už bude trošku víc do hloubky a trošku víc vědeštější, což nevím, jestli o to budete mít zájem, tak budete vědět, jestli jo nebo ne, a já se snažím to nějak províst, jo, takže já už mizím, už sprintuju, mějte se, jinak dneska je free poštovný vlastně asi teda na všechno, jak u Actifitu, tak u Aesthetics Fitness, takže toho rozhodně využijte, dneska máte šanci nakoupit a neplatit poštovný a dole máte jako vždy slevy, jak na supláče, tak na všechno, prostě úplně na celý svět, jo. Nic, mějte se, já volím toto maso. Zatím, ať to roste.